Jaro už pomalu klepe na dveře a plesová sezóna bohužel končí. Vyvrcholením tanečních kurzů pod vedením tanečního mistra Tomáše Mikulského je jarní ples. Neváhejme a vrhněme se do víru tance a zábavy. Letošní Kralupský jarní ples byl zahájen tradičně, tedy slavnostním nástupem tanečních párů z obou tanečních kurzů. Ještě než stihl dát taneční mistr pokyn k prvnímu tanci, postarali se o překvapení v úvodu sami účastníci tanečních kurzů. Já myslím, že mluvím jménem nás všech, teda jak na mladší generace, tak na starších. Ještě jednou moc a moc děkujeme. Děkuju moc, samozřejmě i za Janu a za Marka. Nic už tedy nebránilo samotnému tanci, o který šlo na plese především. Všichni společně s chutí předvedli 4 skupinové tance, počínaje mazurkou přes country až po řecké sirtaky. Poté už následovala pestrá přehlídka širokého repertoáru tanců, které se tanečníci v kurzech naučili. V dnešních dnech už jsou v plném proudu pokračovací taneční, takzvané speciálky. Nenechali jsme si ujít možnost vyspovídat tanečního mistra, choreografa a konferenciéra v jedné osobě, pana Tomáše Mikulského. Jak jste spokojen s úrovní tanečníků ve vašich kurzech? V Kralupech to je taneční, dá se říct, skoro blázinec, ale já jsem za to rád, protože opravdu ta návštěvnost kurzů, nejenom kurzů, ale i těch tančíren, kteří jsou ve všední den, tak to je úplně vynikající, je to nádherný. Jak se vy osobně učíte nové tance? Máme zahraniční trenéry, některé samozřejmě jsou i různá videa. No a vlastně nás združuje Svaz učitelů tance České republiky, kterým jsem členem, a máme samozřejmě různé kongresy, kde se tyhle ty taneční novinky učíme. Jaké máte kritérium na výběr své taneční partnerky? Partnerka by měla mít krásně dlouhé nohy, měla by být štíhlá. No a pokud dojde na nějaký ten tanec, tak jedině na nějaký ten plouživý, pohodlnější. Tanec má v krvi jistě každý z nás. Tancovat můžete kdykoliv, s kýmkoliv, s hudbou i bez. Tanec je sport, při kterém se úžasně uvolníte, pobavíte a navodíte skvělou náladu. Jak dlouho navštěvujete taneční kurzy? Půl roku. No, začala jsem chodit do pokračovaček a ještě předtím do základních. Od začátku, co začaly? Já jsem chodila na ty základní, tak chodím do těch pokračovaček. Jaký je váš oblíbený tanec? Asi čača, samba, to latinsko-americký. Polku. Čajf je dobrý. Já nevím, asi ty společní tanečky. Tančí se již od pravěku, kdy tanec umocňoval rituální obřady. Ve starověku přibyla tanci funkce umělecká. Tanec žije stále a neohrozí jej ani současná hospodářská krize. Naše republika je v tanečním světě kulturní velmocí. Nejen pod vlivem taneční soutěže Stardance počet pořádaných plesů rok od roka stále stoupá. Neovládat tanec je v dnešní době prakticky handicap. Dalo by se říct, kdo netančí, není Čech.